Dneska jsem tu s Barčou. Ahoj. A budeme natáčet otázky na mě a máme 10 otázek. A pak budou takový třeba ty otázky a budeme vám ukazovat třeba na to nějaký obrázky nebo živě. Tak jo, první otázka. Máte psa? Mám. Já taky. Druhá otázka. Máte kluka? Ne. Taky ne. Třetí otázka. Kolik máte zvířat? Já mám 3. Já mám 2 a ty ještě to třetí nějaký. No, můžeš dál. Čtvrtá otázka. Do jaký třídy chodíš? Do 5. Já taky chodíme spolu do třídy. Tvoje BFF. Na stejno. Teď. Barča. Marťo. Tak můžeme jít na další otázku. Jaký máš zvířata? Já mám papouška a 2 psy. Já mám psa a jednoho papouška. A měla jsem kočku. A teď vám ukážeme Buddy jako mýho psa Buddyho a mýho psa Baka. Tak to jsem já a můj pes Bak. Baku, pojď sem. Baku. No, takhle někam zdrh. Čekejte tady. A tohle je Barča s mým psem Buddym. No a pak, jdeme na další otázky. Díky. Ty tam bojujou. Díky ty, praštině. Trošku další video. On je Bak. Buddy, jak vidíte, tam vzadu něco ramtuje. Něco ramtuje a Bak tady něco dělá, tak můžeme na další otázku. Kolik vám je? Mně je 11. Nějaký. Nejoblíbenější jídlo? Asi pizza. Moje taky. Jsem lehká. To vidíte, jaký jsme nejlepší kamarádky, když máme všechno stejný. Nejlepší jméno holky. Nejoblíbenější, já to nevím. Nejoblíbenější. Tak holky třeba, já nevím, Barča. A moje Martě, protože moje mamka se jmenuje nějaký Martina. Nejoblíbenější jméno kluka. Tak já mám 4. A ty? Já 1. Já 4. 4, jo. Takže počkej. Tak Já začni. mám Pepík, Max, Buddy a Bak. A ty? Taky mám Pepka, A počkej, ještě Žako. Pepa, Žako, Buddy, čekej, Bak, Rex, Max a to asi všechno. A Dák. No, tady tam. No, teďkon. Vidíte tamhle vzadu mýho psa, moje psy. A teďkon to je pro dnešní video všechno. Já se s váma loučím a čau. Ahoj.